Krásný den, drazí přátelé, já vás všichni srdečně zdravím na svém kanálu Lucie Lila a já jsem se rozhodla opět pro vás natočit vhled. Nemám nějaké téma pro dnešek, ale jelikož máme ve čtvrtek úplněk ve znamení vah, tak jsem se rozhodla natočit takový vhled do toho, co nám ty energie chtějí sdělit. Takže pojďme se podívat společně na energii, na nějaký vhled na současnou situaci, na to, co by nám chtěly karty sdělit. Tak já vám samozřejmě všem děkuji za vaše lajky, za váš odběr a těší mě to. Já to nechci dneska nějak zdržovat a pojďme se podívat tedy na ten vhled. Je to kolektivní vhled, takže opět na to upozorňuji, že nemusí souznět se všemi, ale ladíme se na ty nejsilnější energie, protože jak víte, tak úplně působí vlastně už 3 dny před a po úplňku. Takže pojďme se na to podívat, jaký vzkaz, jaký odkaz je zde pro nás. Tak, máme tady první kartu a to je karta neochoty. Takže tady je nějaká něco, a protože tady je karta zadržení, mně to právě přišlo i něco, že někdo zadržuje, že se zadržuje nějaká energie, že se něco pozastavuje. Jo? Takže tady je něco v nějakém zastavení, k nějakém zdržení a je to i neochota něco k tomu podniknout, k tomu nějakému kroku na té naší cestě, v nějaké situaci, v něčem, co řešíte, tak tady je někdo neochotný něco si připustit nebo něco řešit, posunout se dál. Týká se to vnitřní nejistoty, nějaké vaší vnitřní nejistoty, která třeba nás i nutí si vzít nějaké berličky, nějaké opory. Přijde mi to jako být nezodpovědný v nějaké situaci nebo v nějakém řešení. Jo? Tam je vlastně i, je to součástí té neochoty. Takže je potřeba zjistit tu příčinu té nějaké nerozhodnosti nebo té neochoty, a je potřeba najít k tomu způsob, jak se přizpůsobit určité situaci a jakým způsobem ji vyřešit. Je potřeba k tomu získat určitý nadhled na tu situaci a díky tomu, že nahlédnete a pohlédnete do té situace, budete ochotni právě do té situace vstoupit a řešit ji, tak potom můžete získat i lepší náhled na tu situaci a získat také vůli a ochotu vykročit směrem právě k tomu požadovanému cíli. Ať už je to řešení nebo nějaký posun v té události, v té situaci. Jenom prostě si dovolit naslouchat tomu vašemu vnitřnímu vedení, i když tam nastala určitá pauza, jo, mohla tam nastat určitá pauza, právě to je to zadržení a zdržení něčeho, nějaké té energie, třeba to tak mělo být, můžete to tak vnímat, že to tak třeba mělo být, že určitá ta situace potřebovala nějaký čas, nějaký, ještě se tam třeba muselo něco dořešit, pozměnit, pochopit a až teprve potom se to může nějakým způsobem obnovit a začít řešit. Takže
jak říkám, vše má svůj správný čas, své správné načasování a i v tomto případě, co se pozdrželo, je tady vidět prostě nějaké cítit v těch energiích nějaké zdržení. Je to období určité stagnace, které prostě mělo třeba nějaký, mělo to určitě nějaký svůj důvod, proč se to tak dělo. Takže možná pro někoho z vás se mohlo zdát, že určité dveře se už uzavřely a nebo že všechny dveře se uzavřely pro vás, ale věřte, že to má správné načasování a je potřeba se prostě jenom zastavit a mít právě k tomu určitý nadhled a věřit v ten posun. Takže máte vyčkat na tu správnou chvíli, kdy i třeba vy, nebo ta situace, nebo ty osoby, se kterými něco řešíte, budou připraveni vejít a otevřít vám, nebo se vám otevřou ty správné dveře a věřte, že ten čas přijde. Jo, možná to bylo i z důvodu nějaké vaší ochrany sebe sama, nebo ochrany druhých, nebo toho dění. Takže věřte, že se to zase tady uvede do té správné rovnováhy a obnovy, jenom je potřeba si naslouchat tomu vnitřnímu vedení, dát si tu pauzu, zvolnit třeba, mi tady jde, věnovat se teď chvíli sami sobě a věřit tomu správnému načasování, protože tady už vyšla karta, nádherná karta štěstí, takže věřte tomu, že se to vše promění ve šťastnou událost, že to dobře dopadne, je to nějaká osudová záležitost, která se tady ve vašich životech mohla dít a věřte, že to dobře dopadne. Jo, tady přichází nějaká pravda, která se vlastně dere na povrch, nějaké řešení té situace nebo těch situací. Každý z vás určitě ví, pokud něco vy sami řešíte, nebo něco nešlo, nebo se něco zdržovalo, zadržovalo, nebo někdo nebyl ochotný třeba komunikovat v něčem, tak věřte, že to má vše správný čas a načasování a že to vše dobře dopadne, že se to vše objasní a můžete už třeba teď vnímat, kdy bude, že už vnímáme ty úplňkové energie, že můžete cítit takový ten pocit správnosti, že se to děje správně, že i to, že se třeba něco zdržuje, zadržuje, je zadržená ta energie, takže se to děje pro něco vyššího, čemu třeba zatím nerozumíme, ale ono se to vyjasní, ono se to pročistí a projasní a dobře to dopadne ve šťastné energii. Takže jakási neviditelná nit vás nyní pobízí, abyste se nevzdávali, abyste i třeba vy záměrně sami něco nezadržovali nebo nebyli ochotní něco vyřešit a řešit nebo něco pohnout dál nebo jiným směrem. Takže tady se nemáte vzdávat a máte se o to pokusit. Dovolit si to, to třeba změnit. Pamatujte, že tady nad námi bdí vyšší forma ochrany, která bdí nad našimi činy a nemusíte se bát. Odpověď, když se ptáte na něco, na nějakou vaší situaci, kterou můžete řešit, tak je ano. A je tady vlastně, je to takové kolo změn, vlastně desítka uzavírá cyklus. My máme ve čtvrtek úplněk ve znamení vah. Ten úplněk v tom znamení se nejvíce dotýká toho znamení, ve kterým úplněk je.
a váhy uzavírají nějaký cyklus, nějakou životní etapu. Takže kdo posloucháte a jste ve znamení vah, nebo máte ascendent nebo lunu ve znamení vah, tak je možné, že i vy tady budete něco ukončovat, něco se vám bude měnit ve vašem životě a nastává pro vás změna, nějaká nová životní etapa, která bude v úspěchu a ve štěstí. Tak, jdeme se podívat dál, jaký vzkaz tady máme dál. Tak, vyšla nám karta kořenové čakry. Takže tady se to týká vlastně našeho bytí, naší podstaty. Takže tady vlastně jsme mohli být nebo můžeme být neochotní sami ze sebe k něčemu, něco vydat, někam se jinam vydat třeba. Něco k něčemu právě my sami můžeme být neochotní nebo nepřístupní, něco řešit, ale jde mi to sem, že i sami v sobě, že my sami můžeme mít neochotu k tomu změnit přístup sami k sobě anebo opustit něco, co je třeba už nechceme. Zkrátka je tady potřeba také vyjít z té komfortní zóny, jo, a týká se to i určité stability naší a našeho bezpečí, ale také určitých finančních záležitostí. Takže tady je neochota víc naší jakoby té komfortní zóny pro něco, abychom třeba něco změnili my sami, vyjít právě z toho, z té bezpečné zóny a může se to týkat nějakým způsobem nějakých finančních záležitostí, jo? Takže tady můžeme řešit nějaké finanční záležitosti. Vlastně my jsme v dubnovém měsíci, což je vlastně čtyřka, a čtyřka jsou to jistoty, jsou to právě takový, je to stabilita, jo, je to jakoby rovnováha, takže tady můžete být nějakým způsobem třeba i jakoby vykolejení z té rovnováhy a může se to týkat jak teda toho nějakého vašeho nastavení vnitřního v té neochotě něco změnit, udělat nějaký posun v sobě sami od sebe, a nebo právě se to může týkat té finanční jistoty, takže každý vlastně sám už bude vědět, čeho se to u vás týká. Tak je potřeba každopádně se uzemnit, jo, více se uzemnit, obklopit se třeba tou červenou barvou nebo zaměřit se na červenou barvu, nebo si udělat nějaké cvičení na uzemnění. Tak, pak tady máme, že se nám k nám blíží nějaké řešení. Takže to, co se vlastně tady zadržovalo, nějaká ta energie, kdy něco stálo, kdy se něco nehýbalo, nechtělo vlastně se to posunout dál, tak rozběhnout, tak jsem vám říkala, že ten čas přijde a tady už máte i nějaké řešení, že se vlastně tady přichází nějaké až zázračné řešení, nějaká pomoc, podobě pomoci, jo, může to být i pro vás nečekané řešení, takže máte se uvolnit a nechat právě vše v plynutí toho vyššího řádu, toho božského načasování. Tak a pak tady máme kartu rodové linie, to jsou naši předci, kořeny, matka, otec, nějaké i zděděné dary,
Takže tady se můžeme zaměřit i na ty naše kořeny, kde nám vlastně ta pomoc může přijít i z té naší rodové linie, od těch našich rodičů nebo příbuzných, od té rodiny. Jo, takže nám může někdo i pomoci v této záležitosti právě třeba dojít k tomu štěstí, a nebo vy sami můžete mít obdržet nějaké dary, nebo se vám můžou otevřít nějaké dary, které jste vlastně získali od těch vašich předků. Takže uvidíte, co se vám ještě konkrétně naskytne, buď za nějakou pomoc, anebo za nějaký konkrétní dar. Tak, jdeme se podívat dál, jaký vzkaz tady ještě pro nás je. Tak, máme tady dále, že bychom měli se navnímat, mi to tak přijde, i sami na sebe. Že bychom teď v tomto období měli se navnímat, si navnímat sami sebe. A protože tady i to souvisí s tou kartou vhled a vizualizace, takže je fajn si třeba udělat i nějakou meditaci, naladit se sami na sebe, třeba vyslat si nějaký i ten záměr, vizualizovat nějaké naše přání, které si přejete, a vyslat to. Jo, takže tady můžete i díky třeba tomu, že se naladíte sami na sebe, kdy už máte určitý ty zkušenosti, kdy jste si prošli nějakými těmi právě zkouškami, lekcemi, tak tady přijde mi to i jakoby určitá forma probuzení, a může to být probuzení i třetího oka, což může být i nějaký ten dar, který můžete zdědit vlastně, nebo vám můžou pomoct tím ti předci. Tady máte každopádně, mně sem jde otevření nějakého daru, nějaké jako probuzení nějakého daru, a můžete to právě zažít tak, že se navnímáte sami na sebe, anebo právě i v té meditaci, kdy vám přímo může přijít nějaký vhled, nějaký ten kontakt třeba s těmi vašimi předky, kteří vám můžou předat i nějaký vzkaz pro vás. Takže to mi teď sem šlo. Možná právě ti předci volají, ty vaše kořeny se vám chtějí otevřít, a vy v tom právě naladění sami na sebe se vám může ten dar nebo ten vzkaz, ten vhled právě ukázat. Takže to byl docela silný vzkaz od těch předků, od těch kořenů. Takže můžete si i udělat nějakou meditaci. Právě třeba na ten úplněk, jo, meditace, to má velkou sílu. No a vidíte, 40 je to pod kartou 42, což je 6, a 6. je úplněk. Tady vidíme vlastně úplněk na obou dvou kartách svíčku, takže tady to vidím na nějaký úplňkové naladění, nějakou meditaci sami se sebou. Můžete se otevřít kořenům, těm vašim předkům, naladit se na tyto energie, a můžete opravdu třeba zažít nějaký kontakt s těmi předky.
kteří vám něco budou chtít vzkázat, něco vám budou chtít sdělit. Tak tady opravdu je, že máte následovat sami sebe. Jo, možná i máte třeba nějakého učitele nebo právě nějaký ten předek vám chce něco sdělit. Tady mi to silně jde k těm předkům, k těm kořenům, kde vám něco chtějí předat. A máte následovat to své vnitřní vedení, jo? Nejenom teda zvnějšku nějakého člověka, nějakého učitele, ale hlavně poslouchat, následovat to své srdce, tu vaší vnitřní intuici, ten váš vnitřní hlas. Tak tady máte i nějaké vzdělání, takže může to být i dar, odkaz, abyste se třeba vzdělávali i dál, abyste věnovali pozornost nějakému učení, třeba šli, navštívili nějaký kurz, seminář, něco nového na vaší cestě, nějakou tvořivou třeba aktivitu nebo intelektuální. Takže otevřte se i těmto možnostem něco nového vyzkoušet ve vašem životě. Nebo přečíst si i nějakou knížku, nějakou inspirativní, která by vás třeba navedla na nějakou cestu nebo nějaké nové poznání. A tady zažehnete nějakou jiskru, která je ve vás, takže tady bude zažehnuta ta jiskra nějakého, třeba nějaké vášně, nějakého vzrušení, něčeho, co právě třeba získáte tou novou zkušeností, tím vzděláním anebo tím darem. Jo, možná i zkušeností s tím předkem nebo s těmi kořeny vašemi. Takže tady něco k vám jde, nějaká jakoby zažehnutí něčeho nového, mně to tak přijde. Jo, můžete se tady setkat s někým novým nebo možná nějaká i nějaký člověk, který třeba vám nějakým způsobem pomůže nalézt nějaký směr nebo nějakou činnost, aktivitu, k něčemu vás může dovést, třeba to, co vás bude bavit potom a rozžehne tu vaši vášeň, tu vaši jiskru, ten váš vnitřní oheň se rozhoří díky tomu. Tak a protože je ten měsíc ve váhách, kde se týká vlastně hodně těch partnerských vztahů, ty váhy jsou takové, jednak to je vlastně spravedlnost, nastolení té rovnováhy, ale také se týká partnerství, takže se teď podíváme v oblasti partnerství ještě, jaký vzkaz, kolektivní vzkaz, jaký jde pro nás. Máme tady romantické city. Tak, tady pro někoho jdou romantické city, takže tady nějaké, možná ta jiskra tady, která zažehne nějaký právě milostný i vztah, nějakou právě vášeň, co se týká partnerství, nějakého vztahu s vaší milovanou osobou, takže to tady taky může nastat, že vám to navodí takové romantické situace. I ty vaše city se můžou nějak obnovit, jako rozvášnit, kde si i vy zasloužíte pozornost té druhé osoby, takže tady máte takovou romantickou náladu i. No a pak tady pro někoho pozor, máte si dát, někdo může nosit nějakou falešnou masku ve vašem vztahu. Nemusí to být jenom teda to partnerství, ale pozor si dejte na někoho z vašeho blízkého okolí. Může to být samozřejmě i partnerský vztah. Tady má někdo nasazenou masku, jo, ve vztahu. Takže pozor na to, na toho člověka, nemusí být k vám upřímný, může vám třeba něco tajit, zatajovat nebo neříkat vám úplnou pravdu. Takže pozor.
a může právě třeba dojít potom k tomu odhalení. Ty úplňkové energie nám to můžou rozkrýt, nebo ten člověk si může sundat potom masku a vy uvidíte jeho pravou tvář a podstatu. A tady právě se máte ještě odpoutat pro někoho z vás od svých bývalých partnerů. Takže kdo tady ještě je někdo, právě třeba zadržuje tu energii, kde se jakoby stále potýkáte s nějakým člověkem z minulosti, tak je potřeba, abyste se od toho už definitivně odpoutali a přišel čas, abyste právě pročistili svoji energii. Jo? Takže propusťte tu minulost, bývalé partnery, abyste se mohli právě už posunout jinam a dál. Tak, já jsem si ještě pro vás připravila tady výklad z mystického šamanského orákula. To moc právě tady ty karty úplně nepoužívám. Takže se podíváme, co nám tady chtějí karty říct. Tak, je tady karta kruh. Tak, já se na to podívám, co to znamená. Tak já vám tu kartu přiblížím, abyste ji lépe viděli. Takže takhle vypadá karta kruh. Tak je to kruh, vlastně znamená sjednocení, propojenost a pocit kontinuality. A když se objeví kruh, tak je nám sdělováno, že nejsme propojeni s duchem, ale se všemi. Že nejsme propojeni, pardon, nejen s duchem, ale i se všemi a se vším. Což je vlastně symbol jakési jednoty, jo, že jsme všichni propojeni. Tak, je to jako jakási medicína a máme pochopit, jak důležité je rozpadání a vzdávání se, jak důležitá je smrt staré formy, aby se mohla zrodit nová. To je i s tím, že máme vlastně i v tom úplňku něco ukončujeme, něco odevzdáváme proto, aby se mohlo otevřít něco nového. Takže tady právě i ta desítka, ta karta štěstí, sice je tady osmička, ale je to taky v kruhu. Přijde mi to jako kolo osudu, kolo právě štěstí, které může pro nás něco znamenat, něco uzavírat, aby mohlo začít něco nového. A to jaro také přináší takové nové, svěží energie, kdy už se těšíme, až bude tepleji, až nám rozkvetou všechny ty stromy a keře a ta tráva se zase zazelená, když někde to už je vidět. A takže se všichni už na tuto energii můžeme ladit, na to nové, kde se taky rodí mláďata. A všechno je takové právě čisté. Takže tady je potřeba něco opustit, aby mohlo vzejít něco nového. A pokud vy ve vašem životě čelíte určitým výzvám, třeba nějakým ztrátám nebo zklamáním, tak pamatujte, že v kruhu života nepřijde nic nikdy na zmar. Jo, láska bude opět hledat sebe samou, prosperita vyklíčí z nového nápadu či příležitosti. Tak duch na vás stále čeká, čeká, až znovu najdete své místo v tom tanci života. Takže to je krásný vzkaz pro nás, pro všechny. A ještě tady jsem si pro vás poslední karty nachystala. A to jsou karty kouzelná moc květin. Takže se podíváme ještě, jakou kartičku, jaký vzkaz pro nás má květina, kterou vytáhnu.
Tak a je to leknín, wow, tak to je krása, tak to mám radost. Leknín je krásný. Podíváme se na to, co nám přináší, co nám chce říct tato květina. Já si ji tady akorát najdu. Takže leknín. Tak je to karta přeměny. Jo, takže vidíte, zase se něco bude měnit, něco přetvářet. Tak magické vlastnosti leknínu je jasná touha, jasný směr, uklidnění, vášní, proud kreativity, léčení deprese, léčení srdce, očista, duchovní potrava a ta přeměna, jak jsem vám říkala. Jinak leknín má opravdu jakoby takové léčivé účinky. Khalil Gibran napsal, čím hlouběji se žal zarývá do vašeho bytí, tím větší radost můžete pocítit. No a to též platí i o jiných polaritách. Například, čím víc zažíváte něco, co nechcete, tím jasnější vám začne být, co chcete. A tím lépe pak dokážete vytvořit přesně takovou situaci, jakou si přejete. Takže ono to vlastně značí to, že i bez té tmy bychom nepoznali světlo. Jo, je v tom, je to ještě to, že žijeme v té polaritě. Podobně nám často ten největší nepřítel poskytne to nejcennější poučení. Naše dávná traumata poslouží jako brány k nejhlubšímu poznání a naše největší slabost se ukáže jako naše utajená silná stránka. Je to ta přeměna, kdy vlastně i ten leknín, kdy on vlastně z toho bahna se vlastně nebo vyroste do toho právě světla nahoru a kde rozzáří tu svoji sílu, tu nádheru, kde zavoní vlastně na hladině. Takže z temnoty se dostává na to světlo a to je právě ono. My budeme procházet, tady je vzkaz pro nás, že budeme procházet nějakou proměnou právě třeba v tom našem nastavení osobním anebo se nám otevře nová etapa našeho života. Důležité také je uvažovat o všem jako o energii, takže to už víme, že vše je energie. A když i bojujete proti nějaké setrvační síle nějakého energetického vzorce, tak se může velmi snadno stát, že mu dodáváte ještě více energie. Jo, takže si to je potřeba si to uvědomit. Tak já myslím, že to je krásný. Takže jsem zvědavá, jakou proměnou projdete. A myslím si, že ty karty zase dneska mluvily krásně, mluvily jasně. A já vám každopádně přeji, ať kdo zažívá určitou dobu krize nebo právě nějakého toho temna, tak ať zase právě mu svitne ta naděje v tom životě a ať se jako leknín dostane zase zpět sám k sobě a do toho světla. Je tady nám přáno s tím kolem štěstí, že se nám něco nového podaří, že se nám něco nového otevírá. Takže my k té proměně spějeme a otevírá se nová etapa. Jo, je tady pro nás připraveno to kolo štěstí. Takže já myslím, že je to pozitivní závěr a každopádně vám přeji krásný úplněk ve čtvrtek a krásné jarní dny. Mějte se krásně. S láskou, Lucie Lila.